Zdravím vás, kamarádi a přátelé. Ne, je tu jedna věc, na kterou by si učitel, který učí, měl dát hodně velký pozor. A to je pýcha. By učitel nezačal být pyšný. Je to nemoc, kterou velmi jednoduše v rámci školství dostanete. Je to pýcha, která je založena na tom, že si myslíte, že jste důležitý. Že to, co děláte, je důležitý. A začnete se brát vážně. Poznáte to tak, že se lidi kolem vás přestanou méně smát, přestanou být méně radostný. A ze mě jako z učitele, tak to poznávám sám na sobě, se stává takovej důležitý morous. Beru vážně sám sebe a beru vážně to, co dělám a beru vážně výsledky, které vznikají tou mojí prací a tou činností. A nebezpečný je to proto, protože tím roste vaše ego. Tím roste vaše určitý jako duchovní ego. Vy si myslíte, že jste důležitý pro to, co děláte, že jste důležitý pro žáky, že jste důležitý pro ten systém a zároveň, že jste nenahraditelný. A když žijete v tady tom egoistickém světě, kterým jste si vytvořili, nebo který jsem si vytvořil já, a který, na který je velmi důležité si dát pozor, protože on se najednou může tenhle ten egoistický pohled na sebe jako na učitele objevit jako rýma. Jo? Na tom musíte být neustále pozorní. Tak výsledkem toho je, že najednou mizí radost z toho, co děláte, mizí radost z výuky. Tím, že jste vůči sobě pozorní, tím, že berete svoji výuku s nadhledem a s radostí, tím, že jste si schopni jako učitel udělat ze sebe legraci, tím, že jako víte, že jste v tom systému kdykoliv nahraditelný, že když odejdete, tak prostě přijde někdo jiný, který tu práci je schopný dělat stejně tak kvalitně, třeba ještě líp než vy. Že všichni učitelé, kteří jsou, tak tu práci dělají skvěle, tak jak oni prostě můžou. Že sdílíte s lidma, s žákama dobrý pocity, dobrý emoce. Když s nima sdílíte, co zajímavého prožíváte, co novýho jste se naučili. Když s žáky sdílíte radost a zajímáte se i o ně samotný, zajímáte se o ně jako o lidský bytosti, vnímáte školu jako určitý projekt, který společně rozvíjí jak učitele mě, tak žáky, tak rodiče, tak to je všechno, kde tady ta pýcha, tohle učitelský ego, nemůže růst. To je prostředí, kde se to ego rozpouští, kde se rozpouští důležitost. A místo té důležitosti se objevuje bezpečný prostor, kde všichni se navzájem od sebe mohou učit a kde všichni společně rostou a učí se. Přátelé, buďme pozorní, jak učitelé, tak lidi, kteří pracují s lidma. Nejvyšší radost je vždycky tím ukazatelem. A sdílená radost s lidmi
a úsměv a pohodový pracovní prostředí. Zároveň bezpečný pracovní prostředí je to, kde ty lidé se mohou nejlíp rozvíjet a zároveň pracovat a učit se od sebe navzájem. Děkuju vám za shlednutí videa.